Dobré poledne, jsem rád, že tolik z vás tady vynechalo oběd, aby přišel na přednášku, nebojte se, nebudete hladovět, já vás nakrmím informacemi o Final Fantasy. Jmenuji se Karel Teliš, předchozích asi 7-10 let jsem měl jako herní novinář, aktuálně pracuju v počítačovém studiu Bohemia Interactive a rád vám bych dnes něco řekl o mé oblíbené japonské sérii Final Fantasy. Na úvod krátký průzkum. Kdo z vás je tady fanoušek Final Fantasy? Jo, dobrý, je vás dost, tak já se pokusím si moc nevymýšlet. Ještě budu rychle utíkat. Tak, Final Fantasy. Na začátek musíme jít někdy do roku 1983, kdy mladý muž jménem Masashi Miyamoto dostudoval prestižní japonskou univerzitu a chtěl se nějak živit. Tak si založil vlastně ve firmě svého otce, ta firma se jmenovala Den Yusha a věnovala se výrobě elektrického vedení, prostě těch sloupů a těch věcí okolo, tak si v rámci toho podniku založil herní studio, Calisthenics Ware, a dělal počítačové hry na začátku. Zároveň s Masashim tam byl i člověk, který se jmenuje Hironobu Sakaguchi. Ten tam za začátku pracoval jako designer, dělal, navrhoval ty hry a v podstatě byl jenom jako zaměstnanec na částečný úvazek. A někdy v roce 1986 ta firma se odtrhla, založili se vlastní a vytvořili společnost Square Company Limited. A proč to říkám? Protože Square... Square začal fungovat na tom herním trhu samostatně a neměli moc úspěchy. Sakaguchi vymýšlel nějaké hry, vymýšleli pro konzoly Famicom, což je konzole od Nintendo, u nás se to známe jako Nintendo Entertainment System, NES. A s tou firmou to vypadalo dost bledně, protože měli problémy, ty hry se neprodávaly, až to došlo do té fáze, že Miyamoto, Sakaguchi, což je právě tady ten týpek, vysmátej, teď už je vysmátej, tenkrát moc nebyl, protože firma byla před krachem a oni měli prostředky víceméně na poslední hru. A i Sakaguchi už byl z toho tak hrozně unavený, že si říkal, že tak, teď udělám poslední hru a když prostě to nebude úspěch, tak se to vykašlu a vrátím se zpátky na univerzitu, kterou předtím opustil. Říkal si, kdo studuje, ale byl pro něj krizový, protože tam vůbec mít žádný kamarády a byl pro něj takový těžký start. A proto panuje legenda, že tu svoji hru pojmenoval Final Fantasy, jako poslední fantazie. Těžko říct, je to opravdu byla pravda, protože tam byly různé názory na to. Byl tam ta věc s tím krachem Squareu, to se chvíli dementovalo, ale nakonec asi to bude obě ty věci budou pravdivé. Zaprvé byla to jedna z posledních příležitostí pro Square, protože ty byly ve špatné finanční situaci a zároveň i Sakaguchi chtěl udělat tu svoji hru. Ta hra vyšla v roce 1987. Sakaguchi měl tu myšlenku na RPG hru v hlavě už dlouho, chtěli udělat, ale nedokázal to moc protlačit ve firmě, protože se zdálo, že nedokázal RPG prodat v Japonsku. Jenže když v roce 86 vyšel RPG Dragon Quest od konkurenční společnosti Enix, tak konečně ve Square jako mohli viděli, že teoreticky dá se tam uspět, možná jo, tak, jako, tak tomu Sakaguchi mu dovolíme, až tu hru udělá. On si sehnal 7 dalších lidí, kteří tím začali pracovat. Mezi nimi byl i kreslíř Ishiteka Amano, ten navrhnul jak postavičky do hry, tak nakreslil nějaké artworky k tomu. Tohle je už nějaké jako modernější tam na Pro, jak to mám ke každé hře ty jeho artworky. Zároveň tam začal pracovat i skladatel Nobuo Uematsu, který je zásadní herní skladatel. Když tu hru dodělali a přibyli ukázat Squareu, tak Square opět jako takový, byli na vážkách, říkali, vypadá to jako zajímavě, ale jako to se moc nebude prodávat. Uděláme toho 200 000 kusů. V té době základní platformou pro distribuci her byly herní cartridge, jsou plastové vlastně krabičky, v tom máte jako desku čipy, a byly to dost drahý. Ale Sakaguchi věděl, že když máte 200 000 kusů, tak to je problém, protože jako to není žádná šance, že se udělá pokračování. Udělí to 400 000 kusů. Chvíli přemlouval, asi rok, a když to ještě vyšlo, tak opravdu Square se opravdu rozhodl, že to udělají 400 000 kusů. A co se nestalo? Úspěch. Všechno se to prodalo. Najednou z toho je hlavní písně,
té poslední snahy toho posledního kousku skládačky, co to měl být, tak je najednou nový úspěch, nový. Rozkvětla se to celá nová značka a pochopitelně Square už se jí nepustili a drží se jí dodnes. Je to jejich největší klenot v jejich korunce projektů. Hned další rok, pokud měl obrovský úspěch, tak co uděláme další pokračování, zvládli to za rok, za necelý rok. Ono je pravda, že byli trochu z toho úspěchu na začátku zaskočení, že neměli plány na pokračování. Tak si jako s tím moc nebavrali a prostě, co je napadlo, tak udělali novou hru. Takže i když ta hra se jmenuje Final Fantasy 2, tak je to úplně v jiném světě. Jsou tam úplně jiné postavy a zároveň oni i razantně změnili některé herní prvky. A například zahodili systém zkušeností, což je vlastně takový standard, a dali tam nějaký systém, kdy si vlastně učíte podle toho, jak ten svět používáte. Final Fantasy bylo zajímavé v tom, ve své době, že to je jasně od RPG, těch bylo spousta, třeba sám Sakouši říkal, že se inspiroval západními věcmi, jako je Ultima a Wizardry, což jsou věci, které vyšly už v roce 81, ale oni tam přijali svoje vlastní, oni chtěli, Sakouši chtěl vždycky vyprávět příběh, takže ty hry byly hodně postaveny na příběhu, na postavách. A zároveň tam přinesli jednu novinku, což byl tak ten soubojový systém, kdy máte postavičky na pravé straně, potvory na levé straně, což nebylo standardní, tam v té době bylo běžné, že jste viděli boje vlastně z prvního pohledu a před sebou jsme měli vyskládané potvory. Dvojka Final Fantasy byla úspěšná, ale ne už tolik. Prostě ten nový systém lidi moc neskousli, nicméně zase to vydělalo, mohli se pustit do dalšího dílu. Zajímavé na tom je, že zatímco Final Fantasy 1 ještě vyšlo v Americe dokonce někdy v roce 1990, na dvojku už si vykašlali a ta si byla možná zahrát až v rámci kolekce na PS1, jmenovala se myslím Final Fantasy Anthology. Stejně to samé platí pro Evropu, Square kašla na Evropu, tam jsme si mohli zahrát ty první díly až právě někdy v roce 2003. Já pro vás mám teďka krátkou suvku, je to dobová reklama na Final Fantasy 1 a 2, jsem přišel v kolekci, poprosím video číslo 1. Tentokrát to trochu trvalo, Final Fantasy 3 vyšlo až 27.1990 a ten zase opět prostě nový svět, nové postavy a nový soubojový systém, je tam známý job systém, jestli to znáte, to znamená, že každá postava byla tabulasa na začátku, ale mohli jste jí dát různé povolání a v tom se mohla zlepšovat. Final Fantasy 3 je opět hra, která se nedostala mimo japonské brdy ze začátku, protože Square tvrdil, že mají dost problémů s tím, s přechodem na novou generaci. Zatímco Final Fantasy 1 až 3 vyšly na Famicom, nebo NES, tak ty další díly už byly připravovány na nástupce, což byl Super Famicom a u nás to známe jako Super Nintendo Entertainment System. Právě Final Fantasy 3 je díl, kterému to trvalo asi nejdíl, než se dostal k nám do Ameriky, a to až v podstatě v podobě 3D remakeu, který vyšel v roce 2006, tak, který totálně změnil, který vyměnil i grafika, už Amano nedělal postavičky, místo toho je dělal to je napsáno, Akihiko Yoshida. Zároveň oni s tím vylepšili příběh, který byl původně jako slabší. A co je teďka zajímavé, tak včera ohlásili, že vyjde to zanedlouho i na PC, takže pokud budete chtít si zahrát, tak teď ta 3D předělávka vyjde na PCčku. Final Fantasy 3, opět jak jsem chtěl, přesná nějaké nové prvky, tentokrát tam objevily i bojové akce, které jsou takové klasické proto, že kromě útok, magie a tak dále, tak tentokrát máte i specifické, jako je třeba jump pro některé postavy, nebo summon, což je
Což je jeden z těch prvků, proč lidi mají rádi, protože tam můžete vyvolávat potvory a ty postavy mají své povolání a svoje akce. Pokročíme o jednu generaci dál. Final Fantasy 4 vyšla o později 91, tentokrát už to bylo na zcela novou platformu, na Super Famicom, jak to bylo v Japonsku. Oni vyměnili, poprvé představili soubojový systém ATB, Active Time Battles. V podstatě to znamená, že chvíli trvá, než můžete použít nějakou akci a různé postavy jsou různě rychlé. Inspirací pro tady to prý byly závody Formule 1, když si ten designer, který na tom pracoval, všiml, že se ty auta různě přiblíží, řekl, tak kdybych to nás podlohli, to vypadá jako zajímavě. Square původně chtěli udělat zároveň dvě hry. Dělali Final Fantasy 4, která měla být ještě teda na NES, a dělali Final Fantasy 5, právě už pro SNES. Nakonec to teda zredukovali do té SNESové podoby. Zajímavé je, že právě té čtyřky původně bylo hotových už asi 80%, když to zahodili, a některé ty nápady z toho použili v dalších dílech. Vyšla jenom čtyřka a opět byl vidět velký pokrok, jiný svět, nové postavy, byl opět vyšší důraz na postavy, říkuju předtím a na příběh. Bylo tam spoustu dělových zvratů, které si, jako, tak si tady vzpomenul do dneška. Bylo tam i důraznější soundtrack, ten nakonec se dostal dokonce i do učebnic japonských škol, že ústřední melodie nebo skladba Team of Love, kterou napsal už zmíněný Nobuo Uematsu, se dostala do učebnic hudební výchovy pro 6. třídy základních škol. Víte, jak to bylo, jak Final Fantasy zásadní pro japonský svět. Final Fantasy 4 byla po těch dvou předchozích absencích první hrou, která se vrátila na americké trhy. Aby to udělali takový jako složitější, tak oni pojmenovali jako Final Fantasy 2 v Americe, takže v Japonsku jsme měli 4, v Americe jste měli 2, prostě protože. Co je na tom zajímavé, tak je tam taková lehká kontroverze, můžeme říct, pro to americké publikum ta hra byla výrazně zjednodušená, protože oni si mysleli, že Američané jsou měkký hráči. Zároveň oni tam vyházeli některé narážky na náboženství, například kouzlo, které se jmenuje v japonštině Holy, tak je v angličtině potom White. A to taky pokračoval dál. Na té čtyřce pracovalo 14 lidí, což už vlastně víceméně dvojnásobek toho, co na těch předchozích dvou. Tady to zase hotový. A tady stejně jako trojka, tak i čtyřka se dočkala 3D remakeu, který vyšel na DS-ko. Bylo to k výročí 20. let vzniku série. Rychlíme. Final Fantasy 5. Další rok, další Final Fantasy, všechno to fungovalo jak na drátkách, série byla populární, prodeje se zvyšovaly, každý nový díl byl to už očekávaný. Final Fantasy 5 vyšlo v roce 92, opět na Famicom, nový příběh, vylepšený job systém a tak dál. Dokonce tohle je první věc, která se dočkala i svého pokračování, ale zatím to nebyla jako hra, ale bylo to jako i anime, protože popularita prostě rostla, začal se prodávat různý merchandising a tak dále, začal se koketovat i s různýma dalšíma formátama a vzniklo anime. Je to ováčko, jmenuje se Final Fantasy Legend of the Crystals. Tak. A další věc, který vás rád upozornil, je, že na Final Fantasy 4 poprvé pracoval jako grafik Tetsuya Nomura. To je další důležité jméno. Nomura už sice pracoval na 4, ale tam byl jako debugger, ten tu hru jenom testoval. Teď už konečně si mohl začít vzít do ruky ten dušku a začít přesit ty potvůrky. Jinak opět poměl v prvních rukách Amano, co se týče grafické stránky. Tak. Po Final Fantasy 2 americké, tak chtěli přeložit i trojku. První pokus byl neúspěšný, protože opět to si říkali, jako, že Američani by takovou hru asi nezvládli, to je pro ně moc těžký, tak se na to radši vykašleme, než místo toho, aby jsme to jako nějak zjednodušili. Co je na tom pikantní, takže nebyl jenom jeden pokus o lokalizaci, ale byl celkem tři. Každý zkrachoval z nějakého různého důvodu. Takže nakonec jsme si mohli zahrát tady pětku, až v rámci nějakou 99 a jako Final Fantasy Anthology opět až na PlayStation, takže tu další posporu dál.
jeden z nejoblíbenějších dílů. A já se tam, či je Final Fantasy 6 nejoblíbenější? Někdo? A, vzadu. Výborně. Final Fantasy 6 v svého času je fenomén, je to jedna z nejoblíbenějších dílů, protože ten příběh byl výrazně propracovanější, výrazně temnější. Tentokrát jsme měli opravdu i zajímavého záporáka, protože Kefka a jeho šílený smích, tak to mi v hlavě zní do dneška. Je tam spoustu unikátních nápadů. Oni když to tvořili, tak jako hlavní motem bylo, že každá postava bude hrdinou. A v rámci týmu každý člen vývojářského týmu navrhnul nějakou postavu, co by se mohlo dít, a pak to nějaké vybrali a složili do toho jeden takový velké dílo. Tak. Final Fantasy 6 se dostala konečně i do Ameriky opět, tak aby nebyl chaos, tak to pojmenovali Final Fantasy 3. Takže měli jste Final Fantasy 1, což byla jednička, pak jste měli Final Fantasy 2, což byla prostě čtyřka, a jste měli Final Fantasy 3, což byla šestka. Nic moc. Aby to nebylo málo, tak opět došlo k nějaké cenzuře. Tady dole vidíte různé sprajty jednoho ze Samonů, toho Siren. Vlevo je úplně původní SNESová verze, vpravo jsou pak nějaké upravené pro americké, jsou lehce zahleny. Opět se vyjmuli nějaké náboženské prvky a kouzlo holí se tentokrát jmenovalo Pearl. A aby to nebylo málo, tak prostě všude, kde jste měli v těch městečkách bary, tak to přejmenovali na kavárny, prostě aby to jako mládež neuráželo. Já tady mám další reklamu, tentokrát americkou. Poprosím video číslo 2. Show me what you got. Yeah, right. Next. Yes. Next. Ooh, scary. Final Fantasy 3. Do you have what it takes? Final Fantasy 3 from Squaresoft. Next. Reklamy v 90. letech. Ještě jednou takovou malou poznámku. Final Fantasy 6 je prvním dílem, na které nedělal Sakaguchi jako šéf, jako director. Místo toho to dělali dva lidé, byl to Yoshinori Kitase a Hiroyuki Ito. Ito je člověk, který předtím se věnoval vývoji těch soubojových systémů. Jeho byl i nápad na to ATB, jak jsem zmínil před chvílou. 1 a 6, dobrý, výborný díly. Ale jako lidi je milovali, fanoušci, spousta cosplayů, a tak dál, ale pořád to nebyla ta díla do světa. Pořád to bylo to ukázané jenom na Japonsko, kde se jistě prodávali toho miliony, dva. A na Ameriku, ale opravdu přelom nastal až s dalším dílem, až s Final Fantasy 7. Square začal pracovat na sedmičce hnedka po dokončení šestky. Opět byly nějaké původní plány, mělo to být ještě na SNES, na Super Famicom, a mělo to být ve 2D. Jenže mezi tím se začaly objevovat zprávy o nové generaci konzolí, o Nintendo 64, o PlayStationu hlavně, a začal být výraznější prvek 3D grafika. Square, protože se báli, aby jim neujel vlak, tak si nechali vytvořit 3D technologické demo, jak by to mohlo vypadat, a to bych poprosil teďka, aby jsme mi pustili video číslo 3, stačí na kousek. Tak, tohle je technologické demo, které vypadalo 95 nebo tak. To byly postavičky z Final Fantasy 6, bylo to postavené na nějakých čipech od Aty, kde nejsou si teď stejí. Nicméně by to být něco, co mělo pohánět potom Nintendo 64.
Původní plán byl, že udělat to teda na tu novou konzoli Nintendo, jenže Nintendo se rozhodlo, že v jejich nové konzoli použijou cartridge místo CDček, které byly už trendy v té době, které používal právě PlayStation. A ve Square se jim to prostě nevyšlo na ty CDčka, tak se rozhodli se Sony a Final Fantasy 7 vyšla poprvé na PlayStationu. Mohli tam poprvé nacpat opravdu spoustu super grafiky, měli tam i animované sekvence renderované. Zajímavé je, že zatímco ty předchozí díly dělalo asi 14 lidí, teď už to muselo být jich 120 a to jsou jenom programátoři a grafici. Ta hra zároveň na vývoj stála asi 45 milionů amerických dolarů, což bylo v té době naprosto nejvíc, co která hra stála. Nicméně úspěch obrovský, i díky tomu, že hra tentokrát vyšla nejen v Japonsku, ale i s nějakým horším odstupem i v Americe a v Evropě. Navíc byla k tomu velká marketingová kampaň, docela dlouhá. A výsledkem je, že Final Fantasy 7 se prodalo do dnešního dne nějakých přes 10 milionů kopií. Je to nejvíc ze všech, co se kdy Final Fantasy prodalo. Mám ještě takovou krátkou odbočku, opět je zajímavý ten vznik. Původně měl psát příběh Sakaguchi a chtěl udělat i prý jakousi detektivní hru, která se má odehrávat v New Yorku v roce 1999. Nakonec toho, protože oni mezi tím měli víc problémů s tím, jak to převést do 3D, tak se příběh seškrtal, nakonec je to z toho, co známe. Akorát ty prvky byly použity i do jiných her, například myšlenka na čarodějku Edeu, tak byla přenesená do Final Fantasy 8 a to zasazení do New Yorku použili třeba v Parasite Eve a další prvky, no, naši myšlenky byly použity v legendárním RPG Chrono Trigger, které vyšlo někdy v roce 1995. Ostatně kvůli Chrono Triggeru byl vývoj Final Fantasy 7 na rok pozastaven, protože potřebovali dodělat tu hru, proto to trval tentokrát díl než ty předchozí díly. Final Fantasy 7 je bezesporu nejoblíbenější díl z celé série. Zeptám se, čí je sedmička nejoblíbenější? Výrazně víc. Tak je to asi pravda. Takže vzniklo kolem toho i daleko víc dalších následujících produktů. K tomu se dostanu později. Final Fantasy 8. Trvalo to už tentokrát dva roky, než vydali další díl, si jste hráli, vyšlo 11. února 2009, opět nový svět, nové postavy a tentokrát byl i vlastně výrazný posun v náladě celé hry. Oni si od začátku říkali, že tentokrát chcou udělat hru, která bude taková světlejší, pozitivnější, protože jak Final Fantasy 7, tak 6, tak i předtím byly dost temné hry. Výsledkem je, že jste hráli za skupinu nějaký středoškoláků v podstatě, řekněme, na nějaké vojenské škole. Bylo taky inspirované hodně právě středoškolskými anime a tak dál. Nicméně opět úspěch a Final Fantasy 8 sice v některých očích jako už není právě to, co v té sedmice kvůli tomu, že to není tak temný, ale pořád je velmi populární a navíc, co tomu dalo dost popularitě, je to, že stejně jako Final Fantasy 7 i 8 vyšla na PC. Osobně pro mě to byl dokonce na první díl, který jsem kdy hrál, až osmičku. Či je Final Fantasy 8 nejpopulárnější? No, výborně. Takže ano, tak obecné názory jsou platné, tak se myšlí zatím nejpopulárnější. Dobrý, to mě zajímalo. Další věc bych chtěl zmínit na Final Fantasy 8, který jsem zapěl už u Final Fantasy 7. Zatímco všechny předchozí díly, po šestku byl hlavní výtvarní Yoshitaka jako Amano, tak protože ten někdy v tom 97. 96. měl spoustu jiné práce, on otvíral nějaké galerie a tak dále, tak jeho práce na Final Fantasy byla minimální a poprvé se do popředí, to spíše grafiky, dostal Nomura, Tetsuya Nomura. Ten dal za vznik návrhům postav a všeho a konečně dostal opravdu výraznou roli ve Squareu a ten jeho vliv dál už jenom zrůstal a zrůstal. Pokročíme. Final Fantasy 9, ta vznikla stejně ve stejné období jako Final Fantasy 8. Byly to dva oddělené týmy a zatímco u Final Fantasy 8 chtěli vlastně pokračovat dál, používali to moderní zasazení, proto tam máte
ty auta, vlaky, to je docela fascinující, tam je funkční systém dráhy, který můžete jezdit z místa na místo. Tak Final Fantasy 9 měla být taková podsta těm prvním dílům, co byly na NESu. Proto oni vyměnili ten moderní zasazení zpátky do spíš fantasy, nicméně už od prvního dílu si nebyli schopni odpustit různé kombinace, jakože tam máte sice elfy a trpaslíky, ale zároveň tam máte roboty a morské pany. Tak tady máte i nějaké létající vzducholodě a další prvky. Final Fantasy 9 scénář psal sám Sakaguchi a říkal, že je to jeho nejoblíbenější díl. Asi právě kvůli tomu. Zároveň je to poslední díl, na kterém se i nějak kreativně angažoval. Od té doby byl spíš více už jenom executive producer a spíš jenom tu přihlížel, co se s tou sérií děje. Final Fantasy 9 vyšla 7. července opět na PlayStation. Měla nesmírně pozitivní kritiky, vyšší dokonce než u 7 a 8. Ale paradoxně se prodávala znatelně hůř než 7 a 8. Opět si dám menší průzkum. Či je nejoblížší díl dovítka? Dobře, pár vás je. Tentokrát mám tady i video zase, takže poprosím číslo 4. Tak tu reklamu se vybrala záměrně, protože tady už bylo hodně vidět, jak se z Final Fantasy stává mainstream. Minimálně v tom Japonsku prostě byly obrovský reklamní kampaně s Coca-Colou, velké partnerství, začalo vznikat spousta figurek a merchandiseů a kolem toho a tak dále. Takže už to prostě dostalo se to z té hranice her, které děli všechny PlayStationové dál. Už najednou bylo známější, už nebylo jenom takové jednoduché videoky. Final Fantasy 10, další skok, další generace. Final Fantasy 9 byla poslední dílem na první PlayStationu, ten další vyšel už na PS2. Výkonnější konzole, lepší možnosti, tentokrát jste měli grafiku úplně ve 3D, poprvé tam byl i dubbing, což teda jako, no. Budiš, je tam spousta takových známých scén, kde je vidět, že se to učili, jak se pracuje s dubbingem, ale dobrý, výborná hra opět. Zase výrazná změna tématu, kdy devítka byla čistě fantasy, tentokrát oni použili hodně silné náboženské témata, hodně se inspirovali tentokrát asijskou krajinou. A Final Fantasy 10 je zároveň první Final Fantasy hrou, která se dočkala pokračování a zároveň u které poprvé Uematsu nedělal sám hudbu, ale měl tomu pomocníky. Final Fantasy 10.2 vyšla až 2003. Ten díl nemají fanoušci moc rádi, protože z takového vážného témat předchozích dílů, tak Square udělal takovou J-popovou, hodně fanservisovou záležitost, kdy tam jsou 3 ujuchané hrdinky, které se v průběhu bojů převlíkají do různých kostýmů. Proč ne? Nicméně jako tady na tom je krásně vidět, že Square se nikdy nebál prostě experimentovat s těma hrama. Tam to bylo vidět v každém dílu. Jiné, po každé jiné zasezení, tam jste měli jako nějaké společné prvky, jasně takový tam třeba čokobové. Od 3. dílu byl v každé hře zmíněn postava Sid, byli tam Muglové a tak dále, ale prostě vždycky změnili jak hratelnost, tak zasazení, tak postavy, tak i atmosféru. Což je na tom zajímavé. A ještě více to vidět na následujícím díle, který už není čistě RPG pro jednoho hráče, ale to masivní online RPG. Final Fantasy 11 vyšla mezi 10 a 12. Je to zároveň poslední hra, která vyšla čistě pod hlavičkou Squareu, nebo Squaresoft, co oni používali i pro své hry. Protože někdy v roce 2004 se sloučili se společností Enix. Což pokud si pamatujete, byli ti, kteří vydali sérii Dragon Quest, kteří byli konkurenti,
a od roku 2004 to byl Square Enix a teď je to dneška. Final Fantasy 11 opět se odehrává v jiném světě, je tam víc důraz na fantasy, ale zároveň to není jak ostatní MMO, čistě jenom tom grindování a tak dále, ale je tam i příběhová linka. Final Fantasy 11 je zatím nejvýdělečnější série v rámci Final Fantasy a je to jen kvůli tomu, že ta hra vyžadovala pravidelné měsíční poplatky, což za prvé. Za druhé vyšlo celkem 5 datadisků, ten poslední vyšel loni. Takže máte prostě 11 let prostě s jednou hrou. Tak, Final Fantasy 11 vzniklo, byl to vlastně Sakaguchiho nápad, protože ten po vydání FF7 si začal hrát s myšlenkou, že chce natočit svůj vlastní animovaný film, renderovaný, protože právě ta sedmička už ukázala, že můžou fungovat takhle vyprávění příběhu prostřednictvím počítačově generované grafiky. Takže on založil, nebo se stal šéfem filmového studia Square Pictures, které vzniklo v Honolulu na Havaji. A protože byl blíž Americe, tak prostě sledoval i ty vlivy a líbily se mu popularita her, jako byl EverQuest a takový. A to bylo vlastně ta původní inspirace, proč vznikla Final Fantasy 11 jako onlineová hra. Tady ale začaly problémy Square Enixu, protože na další Final Fantasy si fanoušci museli počkat 4 roky, což předtím se nestávalo. Měli jste co 2, co 1 rok další díl Final Fantasy. Final Fantasy 12 mělo hodně problematický zrod. Šéfem byl Yasumi Matsuo, ale bohužel jenom 3 roky, protože on té hře dal tolik, že se začal potýkat s vážnými zdravotními problémy a kvůli tomu musel odstoupit v půlce vývoje z vedoucí role a musel ho nahrazovat, což pochopitelně tu hru několikrát zpomalilo, odložilo a bylo to dost problematické. V tenhle okamžik se začala projevovat i jedna ze slabin přístupu Square, který obrovský úspěch sedmičky a dál byl kvůli právě grafice. A teď jako další generací ty nároky stoupaly. A co se týče rozpočtu na Final Fantasy 12, tak jenom grafika zebrala 70% rozpočtu. Takže většinu peněz šlo do grafiky, na ten zbytek asi moc už nezbylo, což je v té Final Fantasy 12 znát, protože oproti těm předchozím dílům je tam příběh není špatný, ale je dost nevýrazný. Tam je vidět, že oni se hodně snažili věnovat té hní stránce. Je to takové offline MMO, máte tam obrovské prostředí, boje tentokrát poprvé vůbec celé sérii nejsou náhodné, ale prostě ty podpory vidíte na mapě a můžete na ně zaútočit. Je tam i zajímavý systém příkazů, gambit, kdy vy můžete tím samým našim hrdinům zadat nějaké jednoduché podmínky, že když ti klesnou HPčka pod 50%, použij potion. Tenhle systém byl prý inspirován americkým fotbalem, kde každý hráč má svoji nějakou roli, co plní a ten se mi je to samé. Final Fantasy 12 vyšlo až právě v roce 2006 a byla to i poslední hra na PS2. Já tady poprosím, a to musím ještě dostanem. Tak Final Fantasy 12 se dočkalo svého pokračování, ale jakud překvapivě to nebylo RPG, ale byla to taková retarnová strategie. Nevyšlo na PlayStation, ale vyšlo na Nintendo DS. Jmenovalo se to Final Fantasy 12 Seven and Wing a dokonce na té hře nepracovali ani samotní Square. Měli tam jako myšlenku ještě udělat další hru, která bude společná s Final Fantasy 12, bude mě to být spin-off. Ani na tom nepracovali samotní Square, dali ho švédskému studiu Green, kteří dělali projekt, který se jmenoval Fortress. Bohužel z toho nakonec nic nevzniklo, protože Square se nedokázal s nimi dohodnout. Říká se, že oni jim asi půl roku neplatili Greenu, protože si měli byla kvalita, takže Green nakonec projekt zahodil a zkrachovali za pár dnů. Tady si poprosím o video číslo 5, kde mám ukázku právě z toho Fortressu.
Je ten jednoduché tech demo, které mělo ukázat, že opět je se snaží udělat velkou otevřenou hru, jako akčnější. Kdybych vám neřekl, že jde o Final Fantasy, asi byste to nepoznali, že? Tak, to nám klidně stačí, poprosím, abyste skončili. Final Fantasy 12, poslední hra na PS2. A vlastně okamžik, kdy Square se začaly výrazně potýkat s problémy ve vývoji. Viděli jste odložení až na 2006, Final Fantasy 13, tak nebylo to poprvé, ale byla to opět hra, která byla plánovaná na tu předchozí platformu. Proto 13 měla být ještě na PS2, ovšem, protože se tak spozdila 12, tak se rozhodli to předělat na PS3, jenže zase tam byl obrovský výkonnostní rozdíl, museli udělat nový engine, nelinárně se zvýšily nároky na grafiky a tak dál. Výsledkem prostě je, že Square měli výrazné problémy s tím, jak dát Final Fantasy 13 dohromady. Jak co se týče vlastně technologií i vývojářský postupů, tak vlastně čas a peníze. Oni potom přiznali, že ta původní první lineární část, na kterou fanoušci nadávali, je právě kvůli tomu, že měli moc času a že jim dokázali peníze, prostě tak to chtěli tak. Tak to chtěli nějak dát do toho Mario, když to konečně vyšlo. Na tom, že to totálně nezvládli organizace, je vidět i to, že původně byla myšlenka vytvořit ne jednu, ale tři hry. Ano, tady mám zase tři hry, ale mě to být úplně jiné hry. Měla to se jmenovat taková saga jménem Fabula Nova Crystallis. Středovodem měla být právě Final Fantasy 13, kromě toho měla být hra na mobilní telefony, která se jmenovala Agito, a ještě navíc akčnější odbočka, která se měla jmenovat Final Fantasy vs. 13, když se dostaneme. Agito se postupně přejmenovalo na Type Zero a vyšlo někde asi po třech rocích na PSP. Je to zároveň jedna z těch moderních her Final Fantasy, která zatím nebyla lokalizována, když ani ve končině. A asi nejspíš ani nikdy nevíde. Z verzu se stala 15, k tomu se dostaneme za chvíli. Final Fantasy 13, když vyšla, tak jako měla dobré kritiky, i prodeje byly výborné, ale postupně prostě sílil to nechucení nebo znepokojení fanoušků, kteří ho dávali hodně najevo, ale je to vidět prostě, že i ty tvůrci si to uvědomovali. Protože oni začali pracovat na pokračování a vlastně velkou část té kampaně věnovali tomu, že tenkrát prostě myslíme, že jsme udělali prostě příliš lineární tu 13, tak teď tam budete mít nějakou možnost testování časem a to otevření, bude to super. Bohužel se to začali více zaplétat a podle mého prostě ani jedna z těch dílů nejsou dobré hry, respektive jsou to slušné hry, ale rozhodně jsou výrazně kvůli tomu níž oproti těm předchozím dílům. To znepokojení fanoušků, kam se ta série posunula, je vidět i z toho, že když vyšlo Lightning Returns, to je ten díl Final Fantasy 13 v podstatě, což je minulý rok, tak zároveň s tím vyšla další hra, jmenovala se Bravely Default, je to taková hra inspirovaná Final Fantasy, ale v tom starém stylu. Původně se to mělo jmenovat taky ještě Final Fantasy, jako Four Warriors of Light 2 nebo něco podobného. Nicméně Square udělal to samostatnou hru. A ta hra, která prostě nebyla naleštěná, nebyla plánovaná na PlayStation 3 a Xbox 360, tak ta se prodávala líp než tady to. Takže tady v ten okamžik si i tvůrci začí uvědomovat, že prostě tady moderní vize toho, jak má vypadat Final Fantasy, asi nebude to, co fanoušci chtějí, a dušují se v poslední době prostě, že s tím dalším dílem ještě se vrátí ke kořenům, až už to bude opravdu ta pravá Final Fantasy, a to se uvidí. Protože oni, no.
Agi to pořád, oni jsou v rámci toho univerza, ale nějak moc to, vlastně nespojují. Tam jsou nějaké nosné prvky, jako ty krystaly a tak dál, což je v podstatě v tom Type Zero a v podstatě je to i v té Final Fantasy 15, nebo v tom Versusu. Ale nevím. Jako, není to, podle mého, to není ta nosná linka toho. Mají to, aby si neřekl, tak to spojili do jednoho světa, ale nemyslím si, že by to bylo tak propojené, takový vlastně propojené, jako třeba prostě Final Fantasy a Final Fantasy 10.2, to bych nazval. Mělo by mít. Tak. Další hra, která vypadá s tím, a další obrovský průšvih. Vlastně ten největší, co kdy Square Enix měli. Final Fantasy 14 je po Final Fantasy 11 další MMORPG. Nedávno bylo na San Francisco na GDC, měl jeden z tvůrců přednášku a on tam nepokrytě přiznal, že to fakt zkazili. Že se prostě dostali do stádia, kdy byli poslední grafikou. Dával tam příklad, že prostě jeden sud s kytičkama, tam měl takový malou dekoraci ve městě, měl stejný počet polygonů jako postava samotná. 5, nezvládali produkci, moc tomu nevěnovali, tam byly problémy jak technického rázu, bylo to zabagovaný, bylo to hrozně pomalý, lagovalo to, a nebo to vůbec zábavný. Což jim pochopitelně dali i kritici náležitě sežrat a Final Fantasy 14 je s výslovně nejnižším skóre. Na Metacritic a podobných agregátech to mám asi nějaké 44 nebo 45. Což je ale zajímavé a ukázka toho, jak skvěle věří té značce, že zatímco ostatní studie by prostě dělali, dobře, zahodíme to, kašem na to, tak oni investovali spoustu peněz. Omluvili se hráčům, že to zkazili prostě, přiznali to veřejně, zároveň přestali asi na dva roky nebo dlouho, to si myslím, že vyžadovat placení těch pravidelných měsíčních poplatků a vrhli se, vyměnili vedoucího týmu a vrhli se na předělávku celého toho systému, změnili prakticky všechno. Tady nahoře vidíte, jak vypadala ta původní verze, tady dole je ta nová, která vyšla loni koncem srpna, má podtitul Realm Reborn. Tentokrát se to už podařilo, protože oni nebyli zahleděni na tu FFO 11, ale inspirovali se moderními trendy v RPG. Prostě Realm Reborn je tentokrát už zábavná hra, kterou vám dokážu doporučit, což rozhodně o té předchozí verzi neplatilo. Asi před měsícem vyšla i na PS4 a je to podle mého i první hra, která se dá velmi dobře hrát jenom na gamepadu. No to bylo všechno. Dostali jsme se do současnosti a do budoucnosti. Final Fantasy 15, už se to zmínil. Přednedávnem je to další číslovaný díl série. Původně, jak jsem říkal, neměla to být. 15, bylo to versus 13. Pracoval na ní Tetsuya Nomura, který jako nejenže dělal návrh postav, ale zároveň vymýšlí i příběh. Protože Nomura mezi tím, co dělal na Final Fantasy, tak se stal šéfem i vlastní série Kingdom Hearts, která je nesmírně populární, teoreticky nám je na další přednášku. A problém s Versusem byl v tom, že oni ho ohlásili stejně jako 13 někdy už v roce 2006 na E3, ale v ten okamžik neměli prakticky nic, to za prvé, a za druhé na té hře prakticky nepracovali. Takže jako jednou za dva roky vždycky se někdo zeptal, jako, co se děje s Versusem, tak byli všichni tady měli jak hrát v Karpatech, nic moc neříkali, jako tak dělal se na tom, teď na tom budeme dělat, uděláme 13, začnu na tom dělat. Prostě to zapadlo, stal se z toho jeden z... Ano, dotaz? Pustíte i trailer na Final Fantasy 15? Jo. No. Spodně ne trailer, bude takový. Cože? Ano. Posílají mi to normálně do figurkách. Final Fantasy 15 je to teď těm hrám nebo projektu, který jsou ohlášený a zapadnou, se říká Vaporware. Jeden z toho nejznámějšího je třeba Duke Nukem Forever, který asi nějaké se taky dělalo asi 15 let nebo kolik. A jak to dopadlo, nicméně tohle vypadá výrazně líp. To 15 má být na PlayStation 4 Xbox One, takže konzole současné generace už na letos, určitě to spíš ne.
teoreticky příští rok a možná si počkej do 2016, aby měli hezké desetileté výročí od toho, co to ohlásili. Final Fantasy 15 rozhodně bude jiná než ty předchozí díly, protože bude mít akční souboje. Snaží se být tentokrát hodně realistická. Jsou tam lokace inspirované reálnými, jako je třeba čtvrtí Shinjuku v Tokiu. A což je na tom zajímavé, to je taková odbočka, když jako nevěděli, co s tím mají dělat, tak Nomura jeden čas měl nápad, že s tou udělají muzikál. Protože si zašel si do kina na Bídníky, hrozně se mu to líbil, a kam, tyjo, já vím, jako, jak nám to nikam nespěje, tak uděláme z toho muzikál. Naštěstí jako vedení mu to neschválilo a výsledkem bude hra, která bude vypadat zhruba takhle. Poprosím o video číslo 6. Takže Final Fantasy 15, jak to dopadne, je to v těch hvězdách. Doufujeme, že co Square v poslední době prohlašuje, že chtějí vrátit sérii tu zlatou slávu a chcou prostě, aby se to vrátilo k té epičnosti a k té příběhovosti těch předchozích dílů, že se jim to podaří. Uvidíme. To je 15 dílů samotné série, jenom těch číslovaných. A to je jenom zlomek toho, co ve světě Final Fantasy je. Už toho je dostatečně, já se nejsem jistý, jestli znám nějakou jinou sérii, která by měla 15 číslovaných dílů. Tak je Mario, ten má jich asi 150, ale to je zajímavé. Nicméně i těch her z Final Fantasy je spousta dalších. Square začal tu svoji značku budovat výrazně až někdy v podstatě tam roku 2004, řekněme, kdy vznikla idea na tzv. Final Fantasy VII Compilation a oni chtěli se dostat víc ještě výrazně mezi z té škatulky her do těch ostatních médií. Takže k Final Fantasy, protože byl to ten nejoblíbenější a stále je nejoblíbenější díl, vzniklo hned několik dalších produktů. Vpravo nahoře, a to je ten artwork, je Final Fantasy Before Crisis, mobilní hříčka. Vlevo nahoře je Crisis Core, akční RPG na PSP. Uprostřed je, co se teďka jmenovalo? Last Order, jasně, film animovaný. A dole vidíte další film, který byl počítačově generovaný, Advent Children. A ještě vlevo dole je další hra, to je tentokrát akční střílečka na PS2 Dirge of Cerberus. Na tom je zajímavé, že ústřední písničku naspíval Gakt, což je známý japonský zpěvák. A další věci neskončíme. Ale pochopitelně nejde o Final Fantasy 7, Square dokázal vydojít řádně i ostatní další
znaky série. Vzniklo hned několik různých odboček, sérií a tak dál. Vlevo nahoře je tahová strategie Final Fantasy Tactics, směrně populární. Ta má 4 díly aktuálně posledně na mobily. Vpravo, jak se říkal, že někdy z Final Fantasy 7 Square odešel od Nintendo, tak on se postupně tím vrátil v podobě série Final Fantasy Crystal Chronicles. To je zrovna díl na GameCube. V rámci Final Fantasy Crystal Chronicles vyšlo 6 dílů zatím. A asi třikrát víc vyšlo her ze série Chocobo, tam jsou tím kuřetem. To byly různé závodní hry, pak nějaké náhodné dungy a tak dál. A mimochodem vznikly nějaký spousta mobilní her, tady dole vpravo je Crystal Defenders, což je v podstatě taková... tak se říká Tower Building, nebo... Tower Defense. Tower Defense, výborně, díky, Tower Defense, jasně. Tak, kromě toho vyšlo ještě v Americe hry, které se jmenovaly Final Fantasy Legend, ale to do série Final Fantasy nepatří, protože to byly jenom přejmenované hry série Saga, nic společného. To jenom prostě chtěli to použít jako marketingovou výjíčku, značku Final Fantasy. Ale vyšly další hry a další žánry. A vpravo dole to je bojovka Dissidia, dva díly vyšly, kdy si vlastně můžete zahrát víceméně za všechny hrdiny z těch jednotlivých dílů a namlátí si čumáky. Vlevo nahoře je rytmická hra. Hudba byla vždy jedním z nejvýraznějších prvků série a je poměrně fascinující, že oni toho nějak dokázali využít až někdy poprvé před dvěma roky, když vyšla právě hra s bizarním názvem, který ani nevyslovím, něco jako Fiat Rhythm nebo něco takového, kde máte písničky z každého dílu, je tam i takový určitý příběhový mod, pseudo. Zábavný, teď dokonce Fiat Rhythm je poslední hra ze série Final Fantasy, která vyšla, teďka vyšla taková rozšířená verze zatím v Japonsku, kde se Curtain Call. Doporučuju. Co vám ale rozhodně nedoporučuje, zahrát si cokoliv z těch Final Fantasy her na mobily. Protože tady zrovna dole máte specifickou hru, která se jmenuje All the Bravest, což byla čistá jenom dojíčka peněz, plno mikrotransakcí a tak dále, ale i ty jednotlivé díly, co oni vydal tam Final Fantasy 1 byla na iOSu a na Androidu, jak na všem. Oni mají takový nepěkný zvyk protáhnout ty sprajty nějakým rozmazávačem a vypadá to jak dětská omalovánka. Prostě to radši kupte na PlayStation. A tady ještě, jak jsem mluvil na začátku, že v prvním díle, který se dostal do Evropy, bylo až Final Fantasy 7, tak to nebyla úplně pravda, protože někdy 80, to bylo, nevím, si myslím, že jsem zapomněl, vyšly dvě hry, Mystic Quest, 96 a 97. Final Fantasy Mystic Quest, to byla hra na SNES, a to je tady uprostřed, a tam vpravo ta černobílá, ta byla na Game Boy, a to je Final Fantasy Adventure. Byly to takové zjednodušené a akčnější verze Final Fantasy, protože si, jak jsem říkal, jakonce si myslí, že Američani, Evropani zvládnou hrát ty hardcore věci, tak jim tady dávají takové dětské fíčky. Je zajímavé, že z Adventure se postupně stala samostatná série, jmenuje se to Mana. Už nějaký Sword of Mana a tak dále, to je spousta dost. Ale nejde jenom o hry. Square začal experimentovat i s dalšími médii. Rusko se začal, Sakaguchi měl plán, měl přání udělat svůj vlastní film. To se mu povedlo, v roce 2001 vyšel celovečerní počítačově animovaný film Final Fantasy Spirit Within. Kritiky byly poměrně rozklísané, ale horší problém byl v tom, že ten film prodělal asi 94 milionů. Tak to jejich havajské studio prostě za... Drobný. To jejich havajské filmové studio víceméně za nedlouho poté rozpustili zpátky. Výrazně větší úspěch má Final Fantasy s hudbou, a to živou. Už v roce 1989 vznikl první vlastně koncert hraný symfonickým orchestrem, který hrál hudbu z Final Fantasy. Tenkrát to bylo ještě pouze pro omezené publikum, pro uzavřený koncert. Nicméně postupně vzniklo hned několik koncertních šňůr. Byly Dear Friends, More Friends, ale důležitější je teďka The Distant World, protože to je i celosvětová šňůra. Byly loni ve Vídni, předloni v
Londýně, jsou všude možně po Evropě. Není to zase takový problém vidět a rozhodně to doporučuju, protože ten nářez. Teď, kdybyste chtěli, co jsem se koukal, tak nejbližší je na konci května v Chile. A hlavně, jak jsem říkal, prostě Final Fantasy, to jsou nejen hry, ale to je obrovská spousta merchandisingu, plyšový čokobové, figurky z každého dílu, poušny, speciální energetické drinky, až vlastně po luxusní klenoty, to všechno můžete mít a Square se nebojí ždímat vaši peněženky, co to jenom jde. Jako takové rozhoušení mám pro vás reklamu právě ten poušen, což byl nějaký energetický drink, nebo nějaký džus. Prosím, video číslo 7. Značka Final Fantasy je tady s námi už 27 let, za tu dobu vzniklo desítky a desítky her, takže jsem to ani nepočítal, na 24 platform různých, to jsem počítal, to bylo jednodušší. I když názory jsou na těch různé, fanoušci jsou zastánci různých dílů, a ano, v poslední době měli velké problémy, tak nebojím se toho, že by ta značka nějak brzo zapadla, naopak myslím, že bude dál prosperovat. Uvidíme. Tak, to je všechno, já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste se dožili.